Vážení zákazníci, vítám vás u připojení rostoucí židle Scooter, která je v síťovaném provedení. Je nastavitelná pro děti od 112 cm výšky postavy až pro dospělého 2-metrového člověka s omezením zhruba na nosnost okolo 90 kg. A je velice prodyšná, praktická, pojďme si ji představit. Začněme výškovým nastavením. Židle Scooter má individuálně nastavitelný opěrák, individuálně nastavitelnou výšku sedu, individuálně nastavitelnou také hloubku sezení. Je velice důležité, aby rostoucí židle měla tyto aspekty nastavitelné nezávisle na sobě, protože jsme každý jiná zrostlý, každý má jiná dlouhá záda, jiná dlouhé nohy a tak podobně. Rostoucí židle Scooter je vyrobena z prodyšné síťoviny, avšak dá se kdykoliv potáhnout dokupitelnými potahy. Ty jsou pratelné a jsou jednoduše nainstalovatelné i v pozdější době, například když si koupíte potahy až za pár let. A máme potaženo. Výběr, co se týče barevných provedení konstrukcí, je jednoduchý. Buď to máme konstrukce šedé, anebo bílé. Bílé konstrukce doporučujeme ke stolům Champion, šedé zase ke stolům Joker, nebo Winner Split. Mnohé z vás často napadá, proč židle nemá područky. Je tomu tak, že děti mají zlozvyk se židli následně rozvalit, opřít se o područky a nedrží tělo zpříma. A když budou takto sedět každý den, tak tělo, které roste, bude růst špatně. Je to jednoduché. Židle Scooter je již od začátku vybavená pogumovanými brzděnými kolečky. Znamená to tedy to, že nemusíte pod židli kupovat žádné podložky, a nemusíte se bát, že by poškrábili kolečka podlahu. A živá kolečka brzděná znamená to, že děti, když se odsunou od stolu nebo si naopak sedají, tak jim nepodjede židle pod zadkem a nesednou si do prázdna. Pokud byste měli zájem a chtěli židli opravdu znehybnit, pokud máte děti hodně aktivní, máme zde kluzáky, které se dají vyměnit místo koleček, a tím opravdu židli znehybníte. Je pak trošku nevýhoda, že děti se nemohou přisunout úplně k tomu stolu. A musíte jim pak pomoci, takže úplně to nedoporučuji, ale jde to. Tímto bych chtěl ukončit moji předváděcí akci a doufám, že se vám líbila. Doražte k nám na prodejnu na Prahu 9 nebo si můžete zakoupit nábytek i přes e-shop. Mějte se hezky. Naschledanou.